Vítám vás u dalšího videa, kdy se podíváme na další sérii děsivých videí. Ještě než začneme, tak bych vám všem chtěl poděkovat za 30 000 odběratelů. Kdo se těší na něco speciálního, tak doporučuji koukat na video, které vyjde v sobotu. A nyní jdeme na video. Tohle video bylo pořízené na bezpečnostní kamery, které jsou po celém domě autora a jeho přítelkyně. Jednou v noci, kdy se pomalu chystali jít spát, se převlíkali. Jakmile ale oba lehli do postele, začalo se dít něco, co by si nikdo zažít nechtěl. No, es que esto no es de no creer, loco, o sea. Come fuerte. Una y otra vez revisando el mismo. Ese es el video, ese es el video. Ese es el video de la casa. No, no me lo creo. Ya, pero me analizan todos los puntos, güey. Todos los puntos analizan. Todo estaba normal. Todo. Ahí ya me creo que se estaban alistando para dormir. Ahora, 11:32 de la noche. Vela, loco, él. Mira cómo se ve. Brilla. Cómo se ve. Sí, brilla de blanco aquí. Brilla esto, brilla. Y ese ojo se queda afuera. Uh-huh. No se tapa ese ojo. ¿Por qué no se tapa ese? Pero mira, siempre viendo como por acá, mira. Juanca como que siente algo, no sé, por la espalda. Mira, no, esa me creo que... ¿Lo viste? Ah, ¿viste? Vi. Mírame la piel. Ay, mira, me despeluqué. Entonces sí, pues mira ahí. Autor k videu dopsal, že v okamžik, kdy v ložnici zhasli a šli si lehnout, začali oba cítit, že se v místnosti ze sekundy na sekundu ochladilo. O nějakou chvíli později se deka vznesla a odletěla na druhou stranu, jako kdyby za ní někdo zatáhl. To ale není vše, protože to, co se stalo dál, dokáže opravdu vyděsit. Mira, ya. Todo ahí de una sola. Todo de una sola. Fuerte, eso fue como que todo el cuarto. No, es que no, de ahí lo termina todo, loco. Es que es en toda la casa. O sea, él tiene que tener rápido la casa. Y yo le dije. Es en toda la casa. Y tú imaginas. Ahí se lo bajaron. También le toca la batería. Mira, ahí es que ya no puede si la bajo en peso. Pues la bajo en peso. Mira, son los cuadros. Mira. Prende, prendió el foco, se cayó eso. Mira, me la vi loco, como me la vi loco. Mira, ahí ya no puede más la chica, mira. Mira, desde el televisor. El televisor, hermano. No encontraba las llaves, Juanca, mira, ahí recién encuentro las llaves. O sea, es en toda la casa, hermano. Es toda la casa. Es toda la casa. Es toda la casa, toda la casa, o sea, yo no, ni siquiera pretendo que Juanca se lleve esa cosa para la casa. No, Juanca no quiere regresar, Ay, mira. Uy, eso sigue, sigue todo, yo tampoco, sigue todo. Tyto naprosto děsivé jevy je donutili okamžitě utéct z domu pryč. Díky tomu, že na jeho facebookovém účtu stále přidává fotky z tohoto domu, tak usuzují, že se s tím dokázali naučit žít. Dokázali byste v takovém domě bydlet, anebo byste se i hned odstěhovali? Autor tohoto videa pracuje jako realitní makléř. Má i svůj YouTube kanál, na který nahrává prohlídky všech domů, které jsou na prodej. Jednoho dne se mu dostal do rukou jeden dům, který má být dle lidí strašidelný. Dům začal být na prodej z důvodu, že jej poslední majitele opustili v okamžik, kdy ve 2 hodiny ráno utíkali s křikem pryč z domu. Autorovi tehdy nezbylo nic jiného, než se jít podívat do tohoto domu a natočit ho ve stavu, ve kterém jej majitele nechali. Jakmile ale autor začal natáčet, stal se svědkem něčeho dost děsivého. Yo no soy creyente en estas cosas, entonces me da lo mismo, pero una de las cosas que me dijeron los señores es que una de las razones que empezaban a notar ellos es que un montón de insectos vinieron a esta casa. Está todo abierto, no han vuelto por esta casa. Yo no sé qué decir, pero pueden ver todavía pertenencias. Es raro. Esto nunca se lo llevaron. No quiero alejarme mucho de la puerta, la verdad. Oh,
Oh, esto está horrible, este lado. No sé cómo puede estar tan horrible en poco tiempo. Una de las cosas que noto es que hay un olor que está horrible, como podrido. La verdad que está horrible la casa. Esta es la puerta, no sé por dónde tengo que salir. bastante raro. Ahora lo que vamos a hacer va a ser aquí en la pared. Hay unas marcas en la casa, en varias áreas. Algo raro estaba ocurriendo. Cuando abandonaron la casa, no la abandonaron a las 2 de la mañana, después de que ocurrió, según ellos, cosas muy raras. Pero bueno, yo he querido venir grabar el vídeo y ver, un poquito, de todo lo que está ocurriendo en esta casa. Yo no creo, pero bueno, esta es la casa. Es muy, muy interesante. Y... yeah. Oh. Mejor me voy saliendo ya de la casa. Pero... otra vez... Už od samého začátku bylo tohle křeslo divné, hlavně taky z důvodu, že stálo uprostřed místnosti a vedle něj byly boty a další věci, jako kdyby tam někdo před chvíli byl. Autor ve videu říkal, že po celou dobu cítil opravdu hrozný pach, jako kdyby tam umřelo zvíře. To taky dosvědčují všude lezoucí brouci. V některých chvílích jsme mohli i slyšet zvuky, jako kdyby po celém domě někdo chodil. Jakmile se ale zmíněné křeslo rozhoupe, tak už to autorovi stačí a odchází odtamtud pryč. Nyní se podíváme na video od autora, který má svého psa. Poslední dobu si ale začal všímat, že se chová dost divně. Častokrát se začne koukat do zdi a vrčet, anebo nechce do nějaké místnosti ani vstoupit. Autor napsal, že tohle se většinou děje uprostřed noci, kdy ho tímto pes zbudí. Nikdy se mu to ale nepodařilo natočit. Tedy až do jedného dne, kdy se pes začal opravdu chovat divně. Tentokrát měl autor u sebe mobil a dokázal natočit tohle. Astrid, what's going on? What is it, puppy? What is the matter? What is the deal? Get in here. Get in here. Jak jsme mohli vidět, tak pes vypadá opravdu vyděšeně a v žádném případě nechce vejít do autorovy ložnice. Je divné, že tam nechce vejít, když tam dle autora předtím chodil úplně normálně. Pár chvílích to i vypadá, jako kdyby se pes díval na jedno konkrétní místo, jako kdyby tam někdo seděl. Díky ale tomu, že psi často vidí to, co lidi ne, tak bych se ani nedivil, kdyby tam opravdu někdo nebo něco bylo. Autor pracuje v jednom nejmenovaném divadle, kde také často tráví mnoho času. Mnohokrát tam zůstává pozdě do noci a je poslední, který odtamtud odchází. Jednou v noci, kdy už tam byl sám, se rozhodl, že na TikTok natočí zákulisí a prostory, kde se jen tak nikdo nedostane. Jakmile ale začne natáčet, tak se po chvíli stane něco, co ho opravdu vyděsí. Alright, so this is the basement, this is the green room. Anyone in here? I can turn on the light. Hello. All right. The bathroom. The shower turns on and sends chills up my spine. Whoa. Someone's in here. Yo, it's midnight.
You... Phone starts to glitch. Someone behind that. Okay. All right. Let's see. There's got to be somebody down here. Let's go the other way. Yo, these lights were off. Hello? V jednu chvíli můžeme slyšet, jak se jedna ze sprch sama od sebe zapne. Když tam ale autor došel, tak tam nikoho nenašel. Rozhodl se podívat ještě po okolí, ale po nikom ani stopa. Po tomto videu se po autorovi na delší dobu slehla zem. Tedy až do minulého týdne, kdy autor vydal další video. Opět tam byl v noci sám, tentokrát ale něco slyšel z hlediště. Autor nečekal a ihned zapl nahrávání. Nakonec dokázal natočit něco, co dokazuje, že se tam opravdu něco děje. I když je video krátké, tak si můžeme všimnout, že v zadní místnosti proběhne něco podobnému člověku. To si autor nakonec i všimne. Tímto video i končí. Co se dělo dál, ví jen samotný autor. Tohle video se z ničeho nic objevilo na Instagramu a ihned začalo kolovat po celém internetu. Sice k videu není moc informací, ale ve videu uvidíme autora, jak nastupuje jako první do letadla, aby se usadil. Vše si přitom dokumentuje, aby to následně ukázal ostatním. Lidi si ale začali všímat, že autor dokázal natočit něco, čehož si prvně ani nevšiml. Sledujte pozorně. Jakmile autor prochází chodbou mezi sedadly, můžeme vidět, že se na něj někdo nebo něco podívá ze sedačky. Když ale okolo projde, tak vidíme, že tam nikdo není. Je možné, že by se mohlo jednat o nějakého ducha cestujícího? Napište do komentářů, co si myslíte. Jako další se podíváme opět na video, které nemá u sebe žádné informace. Na videu ale uvidíme něco, co autor natočil ve chvíli, kdy se procházel po městě. Všiml si totiž něčeho na nebi, co nikdy v životě neviděl. Musím uznat, že tohle opravdu vypadá divně. Někteří si myslí, že by se mohlo jednat jen o letajícího draka. Dle mého se ale jedná o něco úplně jiného. Co si o tom myslíte vy? Po delší době se podíváme na další video z Koreje, kdy se autor vydal do opuštěného objektu, ve kterém se má prý nacházet agresivní entita, která napadá všechny, kteří se tam rozhodnou v noci vydat. Jak brzy uvidíme, tak autor natočil něco, co všechno potvrzuje. Sledujte. Bo, 있어.
건들지 마세요. 건들지 마. 건들지 마세요. 이걸 오메 깜짝이야. 잠깐만. 오메 깜짝이야. 잠깐만. 오 깜짝이야. 아나 잠깐 들어보시라니까? 아나 잠깐만 들어보실래요? 가지 마시고 아나 잠깐만 들어보세요. 빼꼼빼꼼 쳐다보지 마시고 가지 마시고 들어보세요. 어디가 가지 마시고 잠깐 들어보시라니까 잠깐만. 아 놔두시고 예, 감사합니다. 놔두세요. 이거, 자, 뭐요? 왜, 이거 왜? 이거 왜? 우리 말로 해요. 우리 말로 해요. Asi to nejzajímavější přišlo ve chvíli, kdy byl autor na chodbě a tato židle se k němu začala opravdu rychle pohybovat, jako kdyby ji někdo táhl. Společně s ostatním, co autor natočil, si myslím, že lidé nelhali a opravdu se tam nachází něco dost agresivního. Jako poslední se podíváme na video od YouTube kanálu, který jsme zde již několikrát měli. Na tomto kanále najdete mnoho děsivých videí, které sice nejsou reálné, ale jsou natočené podle událostí, které se opravdu staly. Video se budu snažit trochu prostříhat, proto doporučuji koukat až do konce. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sorry lambat. Kau tunggu lama eh? Okay. Kasih review. Bye. Okay, last one.
Co říkáte na tohle video? Lekli jste se?